Dobré odpoledne, dámy a pánové, kolegyně, kolegové. Dovolte mi, abych zahájil dnešní zasedání zastupitelstva města. Zasedání bylo řádně svoláno a vyhlášeno a zveřejněno na úřední desce. Konstatuji, že na zasedání zastupitelstva je přítomna nadpoloviční většina členů a zasedání je usnášení schopné. Upozorňuji, že z jednání je pořizován zvukový záznam, který bude zveřejněn. Omluveni pan Werner, pan Zdobinský, paní Tojmarová, pan Ušák přijde později. Zápis z minulého jednání dosud nebyl ověřen. Dohodli jsme se s ověřovateli zápisu, že bude doplněna diskuze u některých bodů a ověří následně, tedy bude projednáno případně příští zastupitelstvo. Navržený program zahájení návrhová komise, organizační záležitosti a závěr. Já dám hlasovat o takto předloženém návrhu. Kdo souhlasí? Pan Liba, pan Slavík, pan Buchta, paní Černá, všichni přítomní členové zastupitelstva. Jako zapisovatelku určuji slečnu Pavlu Gerhardovou, přijde později, měla nějaké zajištění u sousedky, která skolabovala, takže prozatím paní Čvančarová zajistí zápis v tuto chvíli. Jako ověřovatele zápisu navrhuji pana Buchtu, pana Provazníka, souhlasíte? Takže kdo souhlasí s takto předloženým návrhem na zapisovatele, ověřovatele? Všichni přítomní, děkuji. Návrhovou komisi pan Slavík, pan Kačer, souhlasíte? Děkuji, takže návrhová komise pan Slavík a pan Kačer, kdo souhlasí? Všichni přítomní členové zastupitelstva, děkuji. Organizační záležitosti. Vzhledem k tomu, že bylo po termínu předloženo několik bodů k projednání, rád bych tedy se zeptal zastupitelů, zdali souhlasíte, abychom projednali následující body později po termínu, které byly předloženy po termínu. Jsou to veřejnoprávní smlouvy, které jsme schválili na minulém jednání, dotace na opravu fasád a jen nebyl přiložen text smlouvy, takže ty bychom měli schválit dnes, pokud budete souhlasit. Dále je to podání žádosti o dotaci z MMR podpora rozvoje regionu na obnovu nebo rekonstrukci areálu fotbalového hřiště, konkrétně střecha a obvodový plášť a rozpočtové opatření, tak kvůli tomu vlastně jsme se sešli. Takže chce někdo doplnit něco k těmto bodům? Pokud ne, pan Prášek, pardon. Dobré odpoledne přeju. Já bych chtěl poprosit jenom, jestli dovolíte, zařadit nebo stanovit to pořadí těch bodů, které máme na stole a chtěl bych vás poprosit třeba o 10minutovou přestávku předtím, než si prohlídnu tady tu smlouvu, ty materiály, které byly vloženy později, tedy vlastně po tom termínu, protože jsem jaksi nestihl se na ně podívat. Nedozvěděl jsem se, že tam jsou, tak jsem je neviděl. Omlouvám se. Šlo to mailem, že budou... Tak dáme 10 minut přestávku tedy. Takže 16:15 pokračování, prosím.
Můžeme začít? Takže já dám tedy, nebo má někdo nějakou připomínku nebo dotaz z kolegů? Dám tedy hlasovat. Návrh usnesení zastupitelstvo města schvaluje zařazení a projednání bodů veřejnoprávní smlouva číslo 4, veřejnoprávní smlouva číslo 5 a 6, /2020, MIŽI po poskytnutí dotace z rozpočtu města v rámci programu obnova nemovitostí ležících v MPZ města Benešov nad Ploučnicí pro rok 2020. Dále podání žádosti o dotaci z MMR podpora rozvoje regionů 117D8220H podpora budování obnovy míst aktivního odpočinku na akci rekonstrukce areálu fotbalové hřiště a rozpočtové opatření číslo 3 do programu jednání dne 22.6.2020. Kdo souhlasí s takovýmto návrhem usnesení, všichni přítomní členové zastupitelstva, děkuji. Takže veřejnoprávní smlouvy číslo 4, 5, 6, když dovolíte, můžeme to probrat všechny najednou, jsou stejný, jsou to smlouvy na dotaci, kterou jsme schvalovali žadatelům na minulém jednání zastupitelstva. Můžeme o tom hlasovat jako en bloc tedy, nebo jednotlivě? Jednotlivě, dobře. Takže veřejnoprávní smlouva číslo 4 o poskytnutí dotace z rozpočtu města v rámci programu obnova nemovitostí ležících v MPZ Benešov nad Ploučnicí. Jako en bloc. Tak budeme hlasovat o tom. Vememe to rychle. Takže smlouva číslo 4. Dám hlasovat tedy o předložené smlouvě číslo 4/2020 o poskytnutí dotace. Máme i v materiálech, tedy kdo souhlasí s takto předloženým návrhem usnesení. Všichni přítomní členové zastupitelstva, děkuji. Pardon. Takže Jirk zdržel? Takže všichni přítomní, kromě pana Slavíka, který se zdržel. Děkuji. Druhá číslo 5/2020. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy číslo 5 o poskytnutí dotace a pověřuje starostu města k jejímu podpisu. Kdo souhlasí s tímto návrhem usnesení? Opět všichni přítomní členové, kromě pana Slavíka, který se zdržel. Děkuji. A číslo 6. Taktéž stejné usnesení zastupitelstvo města schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy číslo 6/2020 o poskytnutí dotace a pověřuje starostu města k jejímu podpisu. Kdo souhlasí s takovýmto návrhem? Pan Kačer, pan Provazník, pan Janza, pan Urx, pan Zelený, pan Buchta, paní Černá, pan Neliba a zdrželi se paní Kulíková, pan Slavík, pan Prášek. Děkuji. Počítám, kolik nás je. Byla schválena, návrh byl schválen. Dalším bodem je podání žádosti o dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj. Vzhledem k tomu, že podmínky dotačního titulu vyžadují schválení zastupitelstva, odsouhlasení zastupitelstva do financování, tak se musíme k tomu vyjádřit my a vzhledem k tomu, že je poměrně krátká doba k podání žádosti, tak to máme k projednání dnes. Předpoklad je, že stejně se bude akce provádět až v příštím roce, takže rozpočet by měl tuto záležitost pokrýt ten příští. Má někdo nějaký dotaz k tomuto bodu? Pan Prášek. Tak já bych se jenom rád zeptal, pane starosto, co je tím míněno vlastně rekonstrukce zázemí, jestli už máme konkrétní představu o tom, co všechno by se tam mohlo dělat, jestli byste byl tak hodný a upřesnil mi to. Máme hotovou projektovou dokumentaci. Pan Sternet asi má. Vlastně
Aniž bychom o tomhletom dotačním titulu věděli, tak jsme si nechali zpracovat projektovou dokumentaci na zastřešení toho zázemí. Nicméně teď čerstvě vlastně po ukončení tady těch koronavirových opatření vyběhla tahle ta dotace z MMR a s tím, že vlastně žádosti musí být podány do poloviny srpna. Jo, takže my jsme se, a vlastně vztahovalo by se na to i vlastně to výměna toho opláštění, výměna oken, výměna dveří plus výměna nějakých sociálních zařízení, zařizovacích předmětů jako obklady, dlažby a takhle. Plus třeba výměna i jak tam je ten toho chodníku před tím mezi fotbalovým hřištěm a tím objektem. To vlastně by měla současně řešit doplněk projektové dokumentace, který jsme zvedli zpracovat a měl by být hotový koncem července. Za to. Děkuji. Ještě někdo nějaký dotaz? Pokud ne, dám tedy návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Benešov nad Polčící souhlasí s podáním žádosti o dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj podpora rozvoje regionu na akci rekonstrukce zázemí fotbalového hřiště. Kdo souhlasí s takto předloženým návrhem? Všichni přítomní členové zastupitelstva, děkuji. Rozpočtové opatření číslo 3. Projednávali jsme na pracovním jednání zastupitelstva možnosti rozpočtových opatření v důsledku koronavirové krize. Já dám slovo paní Slukové. Takže dobré odpoledne. My jsme na pracovním zasedání zastupitelstva města měli návrh rozpočtu, který jsem tady tak nějak předběžně přednesla toho 8.6. Domluvili jsme se, že oproti té verzi, která byla předložena na pracovním zastupitelstvu, jestli bych mohla Kamču poprosit, aby tam dala důvodovou zprávu. Tak my jsme se domluvili na tom pracovním zastupitelstvu, že byty Sokolovská ulice budou hrazeny z rozpočtu města, ne s prostřednictvím investičního úvěrového rámce. To znamená, že jsem vrátila částku 1 100 000 zpět do rozpočtu a odebrala jsem částku 50 000, která zůstala na akci parkovací automaty. To znamená, že jsem vlastně musela v té výdajové části pokrátit rozpočet o 1 050 000, pokrátila jsem činnost místní správy o 750 000 a odbor MŠP o 300 000, jinak neschvalujeme tuto tabulku, schvalujeme ten rozpočet, který, Kamčo, jestli můžeš zase pokračovat, tak v těch tabulkách je to prostě v tom znění, jako to bylo na pracovním zastupitelstvu, kromě tady těch změn, co jsem vám teď řekla, to znamená, aby ty Sokolovská se vrátily zpět do rozpočtu, parkovací automaty minus 50 a v neinvestičních výdajích jsem musela vzít odboru MŠP a odboru hospodářské správy. Upozorňuji na to, že pokud by se v tomto znění ten rozpočet schválil, tak opravdu budeme může nastat taková situace, že budeme mít peníze na účtě a rozpočet bude, řeknu příklad, úhrada elektrických energií nebo vodného plynu, budeme mít peníze na účtě, ale rozpočet bude pokrácen, to znamená, že by se taky mohlo stát, že bychom nemohli mandatorní výdaje hradit. Muselo by se sejít zastupitelstvo a schválit změnu rozpočtu. To znamená, vlastně v úterý parlament schválil příspěvek 1200 na obyvatele. Z mého pohledu já navrhuji, až dostaneme papír, kde bude od ministerstva financí oznámení o výši dotace, kterou dostaneme jako kompenzaci. Potom budou známy čísla, která teď momentálně jsou to všechno domněnky a dohady. Takže můj názor je a doporučení tuto úpravu rozpočtu udělat až v září s tím, že bychom do ní zakomponovali i příjem od státu, od ministerstva financí ze státního rozpočtu. S tím, že porovnáme-li peněžní prostředky, které máme k dnešnímu dni s loňským rokem, máme na účtě 10 milionů, takže
Zatím samozřejmě všichni jdou v úsporných opatřeních, oznamují, jako hradí se pouze mandatorní výdaje a výdaje, které souvisí s havárií. To znamená, že vedoucí odborů si své rozpočty hlídají a chovají se tak, jako kdyby tento rozpočet s tou úpravou platil, ale s tím, že říkám, budeme mít pak peníze na účtě a rozpočet bude vyčerpán a my nebudeme moc hradit. Může tahle situace nastat. Pokud bude během léta opravdu nějaký strmý pád těch financí, tak buď by se svolalo zastupitelstvo třeba ještě v létě, nebo to může vydržet do toho, myslím, že 22. září, nebo v září prostě 9. No, tak si myslím, že opravdu z mého pohledu bych úpravu rozpočtu neschvalovala, ale jak říkám, je to můj názor a můj pohled na věc. Já doplním, že jsem konzultoval tuto záležitost nebo tu situaci s panem inženýrem Tesařem, který nám dělá poradenství v tomto směru, doporučuje rovněž to nechat na září, neboť bude známo více čísel, a zrovna tak stejný názor měl ředitel odboru veřejných financí z ministerstva financí pan Miroslav Matej. Rovněž opatření, které vzešlo z poslanecké sněmovny, že dostaneme kompenzaci 1200 na obyvatele, tak i to mění tu situaci, vlastně, která byla ještě před tím, než jsme se vůbec začali bavit, takže stále jsou ta čísla ještě nejasná, nejistá, a protože nás likvidita netrápí v tuto chvíli, máme peníze na účtě, tak je zbytečné dělat rozpočtová opatření. Stejně tak se vyjadřují i kolegové okolních obcí na poradě starostů v Děčíně. Minulý pátek rovněž doporučovali Děčín nechat rozpočtová opatření případná až na září. Takže máte slovo, kolegové, jestli chcete někdo k tomu něco. Pan Prášek. Já jsem se chtěl ještě teda znova zeptat paní Slukový, já tomu moc nerozumím, jak to myslíte, že jako nebudeme mít peníze na účtě, jestli byste mi to mohla vysvětlit trošku líp. Mluvila jsem o tom, že se může stát, že schválíme rozpočet v této formě, v jaké je v tom návrhu. To znamená, že dojde k částce, kterou se vyčerpá rozpočet, ale my budeme mít na účtě peníze a nebudeme to moc zaplatit, protože jsme vlastně porušili rozpočtovou kázeň. My nesmíme překročit rozpočet, ten nesmí být nad 100%. To znamená, že by se muselo sejít mimořádné zastupitelstvo a schválit zase rozpočtovou změnu a navýšit to. A opačná situace byla ta, že když uvidím, že klesá jí ty finance na účtech, tak potom samozřejmě zvednu varovně prst a upozorním vedení, že je potřeba něco konat, něco jednat. S tím, že pokud my to schválíme takhle, dostaneme papír, kde bude příspěvek na toho obyvatele, že jo, počítám 4 miliony 400 tisíc a zase se budeme muset scházet, protože to budeme zase muset do toho rozpočtu implementovat, zase to tam budeme muset zakomponovat. Není to efektivní z mého pohledu. Někdo další, prosím, k rozpočtu. Takže já dám hlasovat tedy, kdo souhlasí, aby zastupitelstvo města schválilo rozpočtové opatření číslo 3. Kdo je proti? Pan Jansa, pan Urks, pan Zelený, paní Černá, pan Buchta, paní Kulíková, pan Slavík, pan Neliba a zdržel se pan Provazník, pan Prášek, pan Ušák, pan Kačer. Takže návrh nebyl přijat. Děkuji. Posledním bodem dnešního jednání jsou termíny pro jednání zastupitelstva města na druhé pololetí 2020. Navrhujeme termíny 9.9. a 9.12. Má někdo nějaký jiný návrh? Nebo středy. Standardně od 17.00. No. Takže pokud nikdo nemá jiný návrh, pan Prášek. Já
jsem chtěl jenom podotknout, pane starosto, že se nám povedlo to neschválit v programu, jo? V těch organizačních záležitostech, jak je to tady vypsané, tak já to tady nikde nevidím. Ale ty byly v řádném termínu dodány. Materiál. Takže kdo souhlasí s termíny pro jednání v zastupitelstva města ve druhém pololetí, čili 9.9. a 9.12.2020. Všichni přítomní členové zastupitelstva, děkuji. Diskuze, prosím, má někdo do diskuze? Pokud ne, tak já tedy ukončuji dnešní jednání zastupitelstva. Děkuji vám a přeji příjemný zbytek dne.